Díky únorovým událostem získali komunisté absolutní moc. Československo se tak na 41 let stalo totalitním režimem, který za sebou zanechal rozvrácenou ekonomiku a zkazil život stovkám tisícům lidí. Volby na jaře 1948 potvrdily vůdčí roli komunistů. Ti si v Národní frontě přisoudili 70% zastoupení a volič už pak schvaloval pouze to, co bylo rozhodnuto. Vláda i parlament sice nadále existovaly, ale ovšem důležitým rozhodoval ústřední výbor komunistické strany. Jeho prvním tajemníkem a zároveň prezidentem byl Klement Gottwald. Nastolení a upevnění totalitního režimu formálně posvětila tzv. Ústava 9. května. Došlo k zatýkání nepohodlných občanů a do pracovních táborů byli zařazováni lidé na základě sociálního původu. Za pomocí sovětských poradců byly konány i politické procesy. Jejich problémem byl ale fakt, že o vině a trestu nerozhodovali soudci, ale přímo KSČ. Často byl výsledek znán přímo před začátkem samotného procesu. Odsuzováni byli českoslovenští vojáci, církevní hodnostáři a příslušníci nekomunistických stran. Politické procesy však dopadly i na některé komunisty, kteří se stali obětí boje uvnitř strany. Odsouzen tak byl i například Rudolf Slánský, bývalý Gottwaldův kamarád, či pozdější československý prezident Gustáv Husák. Po roce 1948 byly zlikvidovány i poslední zbytky soukromého sektoru. Došlo k znárodnění menších podniků a obětí se stali i živnostníci a obchodníci. Zemědělci buď dobrovolně nebo později nucně vstoupili do jednotných zemědělských družstev. A KSČ se stala jediným hlasem v oblasti ekonomiky. Cíle hospodářství byly určovány v rámci 5 let. Československo se stalo zbrojnicí sovětského bloku, tudíž se v zemi rozvíjel hlavně těžký průmysl a na každodenní potřeby občanů pak už prostě nezbylo tolik prostoru. Integraci do sovětské sféry vlivu potvrdil i vstup republiky do Varšavské smlouvy, což byl vojenský pakt, a do Rady vzájemné hospodářské pomoci. Po smrti Stalina v roce 1953 však nastalo v celém východním bloku rozvolnění, které došlo tak daleko, že na 20. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu byl kritizován i samotný sovětský diktátor. Českoslovenští komunisté však nepřipustili žádnou diskuzi o správnosti jejich politiky a důrazně zatrhli návrh reformního křídla, aby kvůli této věci byl svolán zvláštní sjezd. To už se blížil přelom 50. a 60. let. Po smrti Antonína Zápotockého se třetím komunistickým prezidentem stal Antonín Novotný. V republice se uvolňovaly poměry, došlo k amnestii politických vězňů. Ale hospodářství na tom nebylo dobře. Vedení KSČ sice reagovalo dlouhými proslovy a usneseními o zlepšení práce, ale k reálné diskuzi donutil komunisty až krach 5letky v roce 1962. V této debatě získali převahu stoupenci změn a navrhli nejradikálnější ekonomickou reformu v rámci sovětského bloku. To by však znamenalo, že by KSČ ztratila vedoucí úlohu při určování chodu ekonomiky. A tak se naskytla otázka, zda by jedna strana měla vést nadále celé Československo. Proto se odpůrci změn pokusili v roce 1967 vrátit ke starým postupům plánovaného hospodářství. Jenomže narazili na odpor reformních komunistů, kteří pomalu získávali na síle. I situace ve společnosti se uvolňovala. Mladší generace umělců vyslovila požadavek tvůrčí svobody a právě spisovatelé a žurnalisté se nejvíce zasadili o to, že diskuze pronikala do všech oblastí života. Lidé se báli méně a chtěli skutečnou demokracii. To ovšem nestačilo. Moc v rukou drželi komunisté a právě oni museli iniciovat změny. Ale oni o žádnou demokracii nestáli. Reformisté chtěli prosadit hospodářskou reformu a uvolnit poměry. To ano, ale vše pod taktovkou KSČ. A v lednu 1968 zaznamenali vítězství, když ve funkci prvního tajemníka strany vystřídal Novotného Alexandr Dubček. Antonín Novotný pak zcela odešel z politického života a čtvrtým komunistickým prezidentem se stal Ludvík Svoboda.
Nadšení veřejnosti však zmírnil takzvaný akční program. Komunisté sice slibovali věci na totalitní režim opravdu nevídané, ale všem dali jasně najevo, že na reálnou demokracii mohou opravdu zapomenout. Proto Ludvík Vaculík zveřejnil výzvu 2000 slov, ve které požadoval skutečnou demokracii a doufal, že vznikne lidové hnutí, které těchto změn dosáhne. Mezitím ve straně nastala krize. Ani reformní, ani konzervativní komunisté nedokázali získat rozhodující převahu, což vedlo ke svolání 14. sjezdu KSČ. Ovšem přípravy ukázaly silnější pozici reformních komunistů a v Sovětském svazu se začalo být na poplach. V ostatních zemích sovětského bloku pečlivě sledovali vývoj v Československu, protože se báli, že se podobné lidové hnutí dostane i do jejich země. Proběhlo několik setkání zástupců Varšavské smlouvy a Československa. Ovšem dalších schůzek v Moskvě a Varšavě se Čechoslováci odmítli účastnit. Právě z polského města byl do země poslán tzv. Varšavský dopis s velmi výhružným tónem. A po jeho zveřejnění začali obyvatelé reformní představitele podporovat. Uvědomovali se totiž, jaké nebezpečí hrozí suverenitě státu. Na konci července 1968 proběhlo setkání v Čierne nad Tisou. Sověti porušili zvyklosti, protože přijeli jednak na území podřízené země a v nejsilnější sestavě. Zdálo se, že se po schůzce situace uklidnila, ale opak byl pravdou. Za podpory Sovětů vzniklo uvnitř KSČ uskupení, které připravovalo státní převrat. Během bratislavské schůzky požádali Sověty o pomoc proti kontrarevoluci. A pomoc ta opravdu přišla.